Dámy a pánové, moje jméno je Dukino a ani nevíte, jak mám strašně moc málo času na to natočit tohle video, takže vůbec nebudu chodit okolo horký kaše. Podle názvu videa jste poznali určitě, o čem chci mluvit. To auto, který jste viděli, o který se vám ukazoval, ten Peugeot zelený, tak ten je teďko na plechovky a prostě neexistuje. Povedlo se mi s ním celkem nepěkně nabourat. Naštěstí jsem to neodnes já, odnesl to jenom auto a jsem za to rád. Někdo ví, co se stalo, někdo třeba ne. Tak vám to tady řeknu úplně stručně. Byl sníh, hustě sněžilo, byla strašně snížená viditelnost a já jsem prostě jel v rychlosti do jedné zatáčky z jednoho kopce, kterou jsem projížděl už nejvíc stokrát, tak jsem jel takovou rychlostí, u kterých jsem si myslel, že se mi nic stát nemůže. Každopádně jsem nepřizpůsobil jízdu stavu vozovky a doplatil jsem na to, dostal jsem prostě přetáčivý smyk a skončil jsem prostě ve škarpě a sebral jsem sebou dva stromy. Jo, takhle jsem odepsal to auto. Každopádně, já vám chci říct úplně jednoduchou věc. Važte si života, važte si každý chvíle, který máte, važte si každýho dne, který ho máte, protože nikdy nevíte, co přijde, co se stane a můžete o to všechno přijít. Já jsem měl jenom strašně velký štěstí, že jsem zůstal naživu a že spolujezdec byl taky v pořádku. Tímto se mu ještě jenom omlouvám, že to musel zažít, ale je to život a mohlo se to stát kdykoliv jindy a komukoliv jinému. Projekt Peugeot stejně neměl začít. U posledního videa, kde jsme mluvili o autě, jste měli dát 50 lajků, jich tam 12. Já to beru. Nemám šanci, že mám lajky, nemám velký čísla. Je to tak. Já prostě natáčím, protože mi to baví. Ale můžeme rozjet nový projekt, protože mám nový auto. To vám brzy ukážu. Nechte se překvapit, možná podle fotek Instagramu a na Facebooku, co budu brzy dávat, to poznáte, který mám. Ale taky si ho někdy ukážeme na videu a doufám, že to už mi vydrží na díl než jen na 2,5 měsíce. Já se s váma můžu jenom rozloučit, tohle to byl jen takový po dlouhý době informativní video, jak vlastně žiju po té autonehodě, jsem v pohodě, samozřejmě se to na mě podepsalo traumaticky, ale na kom by se to nepodepsalo. Já vám děkuju všem, kteří hnedka přispěchali na pomoc. Nebo ti, kteří mi napsali a měli nějakou starost, jestli jsem v pohodě, já vám všem děkuju. A jsem schopen platit vám zlatem. To mi věřte. Já se s váma můžu jenom rozloučit, protože já nemám moc času a uvidíme se někdy u dalšího videa.